Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 0 až 20a, strana 8, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlížej, napiš a spočítej. Prohlédneme si dominové kostičky a zopakujeme si, co si na nich můžeme připomenout. Takže levá strana, červená 5, a přidáme k tomu pravou modrou stranu plus 4. Kolik je na celé dominové kartě? 9. Otočíme. Nic jsme nepřidali, nic jsme neubrali, takže 4 plus 5 rovná se 9. Druhou dvojici dokážete sami, ale mě teďka napadá, na co mi je to dobré. Tak třeba. Když bych dostal takovýhle děsivý příklad, 2 plus 14. Nemusím z něho, z něho mít strach. Řeknu si 14 plus 2, otočím to jako dominovou kostku. No a vím, 4 plus 2 je 6, desítka k tomu 16. 14 plus 2 rovná se 16, takže já také vím, že 2 plus 14 rovná se 16. Tak na tohle mi to je dobré.